Kapitola sčítání 8 plus, odčítání 12 minus, strana 8, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte a výsledky příkladů zakroužkujte. Tak máme počítat 1, 2, 3, 4 příklady. Nebylo by špatné připravit si 4 pastelky. První příklad. 8 plus 7, tak to se rovná 15 a já hledám, kde je správně zapsáno 15. Tady mě to Matýsek trošku napověděl. Tak další zkusím úplně sám. Tak vyměním si 15. Pat, no, Pastelku. 12 minus 5 rovná se 7. A teď hledám, kde je správně zapsané číslo 7. Tady ten řád. Tady je sedmička, ale ta je obráceně. Ten ne, ten ta ne. Tak hledám dál. Tady, tady je správně zapsaná sedmička. Další dva příklady, to už zvládnete sami.